Hudba. Já to přeložím Karel Gott. A všichni dobří zpěváci. Kteří tady vlastně jsou. And teď já dělám jako pomoc pro mladý. Now I work for young people. A je to. Helping them with English. And what do you think about the Pirates wing band? That's a question. Oni jsou moc dobrý. Ano. Ne, dobře, abychom to vedli na pravou míru, přátelé. Pirates wing band má to štěstí, že se seznámil s Peterem Freestonem. Obrovské. A jak vlastně vy jste na sebe přišli? Protože vy jste potom byl ten prostředník mezi bandem a mezi kapelou Queen. A není to asi běžné, že by komorník Freddieho Mercuryho přijel sem do České republiky a pak českému bandu pomáhal dostat se právě ke kapele Queen. Tak jak byste se vlastně dali dohromady? Kde jste se potkali poprvé? Jestli můžu, jak musím říct, že teď to působí jako, že to byla tlačenka. Ale milí diváci, dobré ráno, nebyla to tlačenka. Jak to tedy bylo? You say how we met how the whole thing happened. We met when we were younger, years ago. Potkali jsme se, když jsme byli mladší, už je to dávno. And we just became friends. We talked for years. Stali se z nás přátelé. Then he started the band. Poté jsme se zde přítomným Radkem Škeříkem založili tuhle kapelu, která to dělá prostě jinak. Následně první, a první náš koncert byl na střeše, taková gerilová záležitost, trošku neohlášený, neanoncovaný, dole se srotil dav a my jsme tu fámu nechali žít vlastním životem. Tam na tom bylo pikantní to, že jediný, kde se to objevilo, byla sociální síť a my jsme použili termín, nic zlého netuše, hudební skvot. A toho termínu se lekla kriminální policie, což jsme netušili. Mm-hmm. A oni normálně víkend předtím prolejzali všechny plochý střechy v centru Pardubic. To jsme nevěděli. Pak mě normálně opravdu vypátrali, tak jsem mluvil s panem ředitelem, vysvětlil jsem mu to, jemu se ulevilo. Ale pak to mělo ještě takový appendix, že tam byl nějaký chlápek prostě na té střeše s náma. Až zpětně jsme zjistili, že to byl pan z protiteroristické jednotky, radši pro všechny případy to tam jako hlídat. Jo, takhle. Což bylo vtipný docela. Někde máme z toho fotku z té střechy, ale s tím nechci teďka zdržovat, kdyby náhodou víra, že je našla. No a video z téhle akce viděl na internetu pan Freestone, s kterým jsme se sice už znali, ale přátelé, pokud my jsme ještě nebyli. Jasně. A on dostal nápad, že vlastně rok poté Queen chystali tu velkou oslavu svých 40 let, taky z toho máme tady někde fotky, a jestli bychom nechtěli vstoupit do tendru na hraní tam, kde bylo, já nevím, 30 kapel nebo kolik přesně. No, a byly to kapely podobného ražení? Byly to také big bandy? Oni chtěli, aby údajně tedy, aby to bylo jiné pojetí. Mm-hmm. Jiné pojetí, my jsme z nějakého důvodu to jako vyhráli, což jsme ani nečekali. Pro nás obrovská čest by byla už vůbec to tam jet. Mm-hmm. Ale nakonec nás udělali jakoby hlavní hvězdy té akce a bylo to opravdu jak Vyříkově vidění. A kdo nejdivočej trsal? Tancoval? Přátel. Ženy. Ženy? Ženy. Chápu. Ženy a já. Ženy. Vy nám za chvilku zahrajete další ukázku. Mě by ale ještě zajímalo, Pítře, co myslíte, že by na to řekl Freddie Mercury, kdyby viděl, jak jeho písničky a nejen jeho písničky pojímají ve swingové podobě. Teď se necítíte vůbec pod tlakem. Under pressure. If people were able to perform his music differently and well, he was happy. The thing with Queen music, it's very hard to destroy it. Když tu její hudbu lidé dělají dobře, tak je důležité, aby ta hudba dělala lidi šťastnými. A jak říká Peter, je to tak napsané, že je těžké to zničit. Ale ale já jsem byl strašně poctěný, že například Brian May, kytarista Queen, s nímž tak, jaký máme fotku, já strašně zaměstnám režii, omlouvám se, ale já jsem byl strašně poctěný tím, že Brian May řekl na naši adresu, představte si Franka Sinatru zpívat Nirvánu o nás. Takže tak nějak to je a snažíme se. A pokud si to, přátelé, nedokážete představit, tak nám dejte 10 sekund, protože za chvíli uslyšíte další živou pecku v podání Pirates Wing Bangu. Díky moc. Jak vznikala komunistická propaganda? Velice aktivně se zde zapojila tajná služba. Začal jsem se děsit. Hlavní roli bezpečnost.
Státní bezpečnost. Londýnská centrála aktivizuje špionážní síť. Nízká, vysoká hra. Víme o nich. Dnes večer na Dvojce. Seems so twice when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice. Feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Hey, the old king is dead. Look at the king. 1 minute. Next, the walls was closed on me, and I discovered that my castle stands upon pillars of salt, pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword, and shield, my missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain where to go. Nevadí. Nemít srdce, to vadí. Zažít krachy, to taky nevadí, ale zažít nudu, tak to sakra vadí. Dobré ráno. It was a wicked and a wild winds blew down the doors to let me in. Shadow windows and a sound of tram. People couldn't believe what I became. I know that cold play surely wait for my hands on the silver plate, but I'm just a puppet on a lonely string. Hey, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells ringing, ringing. Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain, I know some people won't call my name. Never end honest words, but it was when I ruled the world, when I ruled the world. Every day was like a first day of spring. Every heart had a new song to sing, but it was when I ruled the world. Viva la vida, Fudání! Pirate Swing Bandu. Jirko, poprosíme vás, pojďte si za námi ještě na chvíli sednout. A když už jsme dnes projeli vlastně písničky kapely Queen, v tuto chvíli Coldplay, tak třeba od Coldplay máte nějakou zpětnou vazbu, protože na YouTube je k poslechu tato verze. Zatím ne. Zatím ne. Vám, ještě nevolali vám. Ne, zatím dav s pochodněmi fanoušků Coldplay tedy pod mými okny nestál. Ale já jsem hlavně strašně rád, že většina těch interpretů a autorů těch originálních písní jsou z toho, nechci říct nadšení, to bychom si moc fandili, ale líbí se jim to, což pro nás bylo velký překvapení. A my jsme za to velice rádi. Nikdo si zatím tedy nestěžoval. Dokonce se pochlubím s jedním zážitkem, na který jsem velmi hrd, protože to naše první album, tedy takzvané Queenovské, jsme měli tu čest, že nám pokřtil pan Karel Gott. A my jsme mu jako hudební dárek připravili, on o tom nevěděl dopředu, takovou swing medley jeho písní.
Těch opravdu nedotknutelných, no tak když jsme Piráti, tak musíme trošku takzvaně mít odvahu. A on vypadal, že jako ho to baví, ale nezůstal tam kámen na kameni. Například Lady Karneval, v našem podání jsou branky body sekundy, že jo? Páni a paní, vím, jak se ruší. Krásný. Dělání. Ano. A pak jsme si říkali, abychom my toho pana Gotta nenaštvali. A pak bylo po všem a já jsem šel za ním a říkám, mistře, doufám, že jsme se vás nedotkli, protože to byly skutečně ikonické písně. A on říká, kluci, bylo to skvělý, ale jednu chybu to mělo. Kam ještě, jakou? No, že to nenapadlo mě. A skutečně do dneška jsme na to hrozně pyšní, že Karel Gott je tak trošku náš kamarád a velký učitel. My v tom příštím povídání probereme z Bruce nový videoklip. S českým textem, ale s muzikou od Robbieho Williamse. Ano. K tomu je potřeba se ještě vrátit. A vás prostě napadlo, co kdyby na našem novém CDčku nám napsal písničku Robbie Williams? Když to řeknu takto jednoduše, tak to bylo? No, tak jsem si to vymyslel, ale mám-li být upřímný, tak tady nebudu dělat takzvaně machry. Kdybych tušil, co to bude obnášet, tak se na to teda směle vykašlu. Co to obnášelo? Obnášelo to spoustu papírů, schvalování partitury, schvalování aranže, zpětný překlad českého textu do angličtiny, miliony telefonátů, protože vy tam samozřejmě nemůžete nikoho nutit, aby reagoval. Ale ta píseň je s filharmonií, s obrovským orchestrem, s obrovským smíšeným sborem, takže v té písni účinkuje asi 110 lidí. A teď ono, je to docela jako drahá legrace celý. A teď, když vy to natočíte za desítky tisíc a oni by to neschválili, tak je to prostě problém. Ale mě strašně překvapilo, že poté, co jsme tedy dostali černé na bílém, že jako ano, že panu Williamsovi se píseň líbí a že to můžeme udělat, samozřejmě po zaplacení nějakého všimného, řekl bych lidově, tak jednoho dne takhle odpoledne mi zazvoní telefon s divným předčíslím. Já ho zvednu a tam se ozvalo, hi, it's me, Rob. A teď já jsem vůbec nepochopil, co se děje. Teď asi za půl minuty jsem přišel teprve na to, vlastně, že mi volá Robbie Williams, abych parafrázoval Monty Pythony, španělskou inkvizici v obýváku a telefonát od Robbieho Williamse nečeká nikdo. A přesně tak to bylo. A teď on mi vyprávěl, jako teď jsem v backstage a teď mám masáž, ale kdyby se chtěl stavit na turné, tak přijeď. Jako. A já to rozdejchával asi týden. A pak jsem dostal ještě MMSku. Kterou no to ukažte. Jestli můžu teda. To určitě ukažte. My jsme tady už ukazovali to naše první album. A tak asi Robbie nebyl úplně naštvaný, no. Asi ne. I když tváří se trošku vražedně, ale on se tak tváří teď jako docela často. To je jeho image. Za prvé a za druhé posílal MMSku muži, a ne žene. Ne ženě. Takže kdo by se usmíval, že? Už to můžu dát tady? Už je to super. Výborně. A k samotnému videoklipu se dostaneme v následující půlhodince. Teď už ale počasí.